12. a 13. září. Buďte u toho a vychutnejte si tam nejlepší znojemské objednávky vín a počátku. Informace na www.znojemskevyrobrání.cz. Vstupenky zakoupíte v síti Ticketu. Slyšte si elektrobordu Samsung Galaxy S4 Mini, je 10x měsíční plátka, 750 Kč a bez navýšení elektrobord. Vyplývá to z údajů, které zveřejnila dnes Česká národní banka.